Vítejte v dalším díle našeho seriálu videonávodů o zdění hrubé stavby z kompletního stavebního systému Helus. Vyrovnání zakládací malty jsme úspěšně zvládli a dnes se podíváme na založení první řady zdiva. Budeme potřebovat zubové hladítko, maltu nebo polyuretanovou pěnu a také zednickou šňůru. První řada broušených cihel se zakládá do čerstvého, zavadlého, vyrovnaného maltového lože nebo i na vyzrálou zakládací maltu, kde se před položením cihel musí s pomocí zubového hladítka s výškou zubu 6 mm nanést tenkovrstvá malta nebo dvě housenky tenkovrstvého polyuretanového lepidla. Cihly musí být zbaveny prachu a jiných nečistot a malta by měla být udržována v dostatečně vlhkém stavu. První den doporučujeme vyzdít maximálně 3 řady cihel. Zdění stěny zahájíme založením rohu podle pravidel skladby rohu pro zeď příslušné šířky. Cihelné bloky na koncích stěny spojíme z vnější strany zdiva napnutou zednickou šňůrou. Následně cihly ukládáme podél napnuté šňůry do maltového lože zhora zasunutím perdodrážek. Pokud nelze vyzdít řadu zdiva z celých cihel, je potřeba cihelné bloky řezat. Vzniklou mezeru o šířce 5 až 15 mm mezi přířezem a cihlou nebo ve spárách, kde není spoj P plus D, vyplníme pomocí tepelně izolační malty. Pokud využíváte technologii zdění na polyuretanovou pěnu, pak mezeru vyplníme dvěma housenkami. Širší spáry je nutné vyplnit vždy tepelně izolační maltou a přířezem cihly. Patu zdiva na základové či stropní desce je vhodné chránit z vnitřní strany před vlhkostí. Do výšky asi 10 cm nad natřením cihel, tekutou hydroizolací nebo zhotovením zpětného spoje povlakové hydroizolace z asfaltových pásů či PVC folie. Ze základové desky se stojící kaluže vody vymetou ven koštětem. Pro eliminaci tepelných ztrát doporučujeme do první řady zdiva použít cihly Helus Family 2-in-1.